Takže informace o činnosti výboru, takže pane Mareši, chtěl jste něco hovořit, mluvte prosím a pak bude pan Kralkůr. Mareš, já to pohledy výbor pro územní rozvoj životní prostředí. Obecně bych chtěl říct, že výbor pro územní prostředí je poslední dobou poměrně výživný, začíná v 6 hodin, končí kolem 10. hodiny, všichni se to užíváme. Ale mé usnesení, já jsem konzultoval s panem Pištorou, můžu v tuto chvíli dát, je žádost o odvolání pana Luďka Zítky z výboru pro územní rozvoj kvůli jeho opravdu skoro permanentní nepřítomnosti. Já si myslím, že tohle je bod, který by asi nemusel nikomu vadit. Já následně požádám pana Dietricha o dovolení další osoby. Děkuji. Děkuji. Čili poznamenáváme si... Ano. Pan předseda kontrolního výboru Kralkůr, máte slovo. Kralkůr, hnutí pro pravo 11, budu stručný. Kontrolní výbor vychází ve své činnosti z toho, že výbory jsou poradním, iniciativním a kontrolním orgánem zastupitelstva městské části. To je i v té zprávě, kterou jistě budeme projednávat na některém z příštích zastupitelstv. A v této souvislosti bych chtěl říct panu Mlinskému, který se ptal na výsledek projednávání e-aukcí na kontrolním výboru, které proběhlo v březnu, a kontrolní výbor k němu přijal následující usnesení. Kontrolní výbor doporučuje radě městské části Praha 11 přezkoumat, zda výnos prostředkovatele spadá do nákladu městské části Praha 11, a pokud spadá, tak prověřit, zda nepřekračuje limit pro zadání veřejných zakázek. Čili v podstatě se v tom kontrolní výbor stotožnil s názorem nebo s námitkou, s kterou přišel pan Korbel, a je teď na zastupitelstvu, aby dotazovalo či ukolovalo radu, jak v tom rada podnikla, a vyvodilo z toho případně další důsledky ve směru kradě. Z posledního jednání kontrolního výboru, které bylo v září, bych chtěl vyzdvihnout tři věci. Jedna je to ve věci využívání sportovního areálu Šulhofova. Kontrolní výbor žádá radu městské části o zadání externího auditu ve věci pronajímání sportovního areálu Šulhofova. To je opakovaný požadavek. Dávali jsme ho již dříve na radu. Odpověděli nám z porady vedení, že to na radu zařazeno nebylo, takže žádáme radu, aby se tím zabývala. Pak další bod hospodaření městské majetkové. Upozorňuji na problematiku získávání podkladů, taky jistě se tomu budeme věnovat na příštím zastupitelstvu. Je to teda důležitý bod a je s tím problém. Liší se právní názor pana vedoucího právního odboru Pištory od právního názoru, který je v jeho městské majetkové. A třetí věc, ve věci mateřské školy Blatenská, respektive tam instalovaného multifunkčního prvku sporného, očekává kontrolní výbor výsledky certifikace, nemáme žádnou zprávu, takže z toho usuzujeme, že zatím ta certifikace neproběhla, čili dotazujeme se, jak je to s tou certifikací. Děkuji za zprávu, takže zbývá, než v tomto případě, jestli dobře si pamatuju, hlasování, a dám slovo, prosím, návrhovému výboru. Takže v tomto bodě návrhový výbor tedy obdržel od pana Mareše návrh usnesení, a nevím, jestli třeba teda opakovat, v zásadě jde o odvolání tedy pana Luďka Zítky z výboru pro územní rozvoj z důvodu jeho výrazné absence. Děkuji, je asi, předpokládám, hlasování všem jasné, prosím, připravte hlasování. Je
Výborně, hlasování číslo 47 pro 18, nikdo proti, 2 se zdrželi, 7 nehlasovalo. Pane Mareši, nebylo schváleno, takže tím pádem se opravdu už dostáváme, ještě jednou se omlouvám předsedu výboru, že jsem je přeskočil, do bodu 41.